Ahoj, opět se vám hlásí Dr.Z s novou Let's Play sérií, ve které si zahrajeme na starostu, na stavitele, architekta a postavíme si městečko, vesničku, Bůh ví, co to bude, uvidíme. Jedná se o hru Cities: Skylines a je to důstojný nástupce série SimCity, vzhledem k tomu, že minulé SimCity se nepříliš podařilo. Ovšem Cities Skylines dělá skvělou práci v tom, jak v podstatě vytvořit budovatelský simulátor nebo budovatelskou strategii, kdy si stavíte to své městečko a musíte zajišťovat veškeré potřeby, které vaši obyvatelé mají nebo by mít mohli. Tak my si nejspíš ze začátku asi budeme muset vytvořit tady nějaké zóny k bydlení. Vzali jsme si mapu, co jsme si vzali, Blackwoods, myslím, že se to jmenovalo. Je to takové, takové všelijaké, místa tu moc není, to, jako je tu místa dost, tedy tady takhle vlevo se nachází poměrně dost místa a vpravo můžeme taky se pak postupně rozrůstat. Tohle je takový čtverec, který máte do úvodu, ve kterém se budete moci vyřádit, ale postupně, jak budete splňovat úkoly a jakési milníky, tak se vám budou odemykat nové a nové věci a hlavně se vám bude odemykat rozšiřování tady toho vašeho pole působnosti, toho vašeho města. Tak my si zřejmě, kolik máme vůbec peněz? Máme 70 000 nějakých peněz a budeme si muset něco postavit. Tak my nemůžeme stavět v tuto chvíli nic jiného než obyčejnou silnici. Nemůžeme postavit ani tady nějaký obyčejný kruhový objezd. Co potřebujeme na obyčejný kruhový objezd? Populaci 1900 lidí. No, ono je důležité si to trošku naplánovat i dopředu. Kam prdneme město? Protože to město se samozřejmě bude rozvíjet, bude větší a větší a z toho základu, který vlastně vytvoříte na začátku, se stane takové centrum a je dobré myslet i do budoucna, protože ta doprava je tady opravdu šílená a bude se hodit mít nějaké místo, vlastně, kde budete moci té dopravě ulevit a později, aniž byste museli zbourat nějaké baráky a vystěhovat chudáky obyvatele, tak musíte mít místo pak, jak rozšířit silnice a postavit nějaké ty kruhové objezdy, které uleví vaší dopravě. Tak my si řekněme, že to uděláme někde tady. No to je poměrně blízko ještě. Uděláme to tady. Tady si postavíme hezky v tom zalesněném prostoru. Tady se zbuduje naše nová vesnička. Postavíme si zde 3×3 takový čtverec. Ten čtverec ještě takhle prošpikujeme. Prošpikujeme silnicí a budeme mít hezký čtverec, který pak budeme moci zabydlet a budeme moci v něm postavit nějaké i obchody a jiná zařízení, jako jsou hasiči, školy a tak dále, jenže to se nám stejně odemkne všechno až časem. Tak, tohle to by do začátku mohlo stačit. Ještě to budeme muset spojit s naší tady s tou dálnicí, která vlastně, když to máme určitý dálnici na křivon, ale to vůbec nevadí. Budeme to muset spojit s dálnicí, kudy se budou lidi dostávat vlastně z města do města. Tak, teďka co je důležitý? Teďka je důležitý zavést jednak elektřinu. A elektřinu podíváme se, jak jsme na tom se vzdušnou energií, protože ono buď to můžete jít na vzdušnou, vzdušnou, to jsou sloupy, tady vzdušnou, ale na vodě, anebo uhelnou. Uhelná je samozřejmě dobrá v tom, že za 19 000 peněz vám dá 40 MW. Což tohle vám dá 0 až 8 v závislosti na tom, kde to postavíte. Tohle samozřejmě ty nejtmavší oblasti jsou nejvýhodnější, ale i tak nám to dá pouze 8 MW. To znamená za nějaké 3, to je 18 tisíc, tohle stojí 19 tisíc, dostaneme 24 MW. Ano, tohle nám dá rovnou 40 MW. Problém je, že tohle to strašně moc vytváří splodiny. A řekněme, dáme si takový cíl, že se pokusíme vytvořit naše městečko s co nejméně splodinami. Budeme mít prostě zelené město, ideální zelené město. Na to se ještě podíváme tedy na nerostné bohatství a na to se vůbec nepodíváme, protože ještě nemůžeme. Takže to se nic neděje. Ale zatím si tedy postavíme nějakou tu větrnou elektrárnu. Máme tedy zatím docela dost míst, kde to stavět. Na celém tomhle v podstatě pobřeží tady kolem toho lesa je to ještě dál. Ano, všude se to táhne skvěle a zatím to tedy postavíme asi zde. Tady máme 8 MWh, skvěle. Možná jedna bude stačit do začátku, uvidíme, budeme postupně přikupovat. Teď co je důležité je spojit to s tím městem. Zatím teda ještě nemám nic postavený, tak to spojovat nebudeme, uvidíme, počkáme si časem. Tak, teďka budeme potřebovat ovšem zdroj vody a budeme potřebovat taky zařízení, které bude vypouštět splašky z našeho městečka. Pustíme si zatím hru, protože já chci vidět, kam nám teče voda. On je totiž trošku dobrý si prve na ten horní tok, horní tok nebo spodní tok? Já to jsem nikdy neviděl, jak to je. Prostě sem dát čerpadlo vody, který povede město do města a sem až pod to dát výpust z těch kanálů, aby ty splodiny šly dolů a vy jste čerpali nahoře. Teda aspoň myslím, že to hra i takhle bere, protože kdybyste samozřejmě dali výpust sem a hnedka pod to čerpadlo do města, tak budou mít lidi otrávenou vodu. Teda aspoň si to tak myslím, že to tak funguje. Problém ovšem je, to jsem trošku nevychytal už na začátku, že tohle samozřejmě taky potřebuje nějakou elektřinu. Já jsem postavil první elektrárnu úplně vpravo nahoře, tamhle, hodně daleko. To bylo trošku hloupé, trošku hodně hloupé, to úplně blbý to bylo. Tak, sem si postavíme tedy čerpadlo na vodu, výborně. Sem si postavíme takhle výpust. Ono nám to dokonce znázorňuje těma šipkama tam, kudy to vede. Tak, teďka ovšem ještě si budeme muset postavit teda jednu tu větrnou elektrárnu a mohli bychom ji postavit přímo zde, kde to co nejméně 8, tak, výborně. Tady se to teda hnedka spojilo, jak vidíte. Nevidíte, tady vidíte, takže by to za chvilku mělo přestat blikat, že tomu dochází elektřina, tak správně. Tady se to tedy bohužel nespojilo, tak to budeme muset spojit následovně. Tak, co dál budeme muset vybudovat, je takové potrubí, vybudujeme sem, uděláme takovou spojnici a ta spojnice pak povede do města. My si teďka ještě budeme muset ale vyřešit jednu zásadní věc a to, kde začneme stavět. Začal bych stavět nejspíš zde. Tak, postavíme si naše první obytné domy. Vidíme tady v ukazatelích dole, že je vysoká poptávka po obytných oblastech. Zde je poptávka po komerčních zónách a zde po průmyslových zónách. Zatím naši obyvatele žádají tedy obytné zóny, protože tady samozřejmě žádní obyvatelé ještě nejsou, tak aby byli. Můžeme to buď takhle celý vyplnit, nebo můžeme použít tento nástroj a vyplnit to, co chceme, nebo můžeme použít tyhle ty kolečka a vyplnit jakousi celou oblast. My použijeme zatím asi ten nástroj celé výplně, protože postavíme celou takhle jednu oblast a postavíme i takhle druhou oblast a mezi to bych dal pak nějaké obchůdky, nebo zatím ne, zatím tam obchůdky dávat nebudeme. Obchůdky budeme dávat tady ještě do dalšího rozšíření, takže zatím tam dáme taky obytné domky. Tak, zavedeme tam vodu. To zavedeme následujícím způsobem. Pokryjeme celou zatím naši tady naplánovanou... to se moc nepovedlo, tak to bude muset... Ne, to se příliš nepovedlo tady. To jsem neodhadl. To jsem vůbec... Tak, to by mělo pokrýt snad všechno. Tak, výborně. Haha. A... můžeme to pustit. Oni se začnou... A, nezačnou, protože nejsme spojeni. Nejsme spojeni. Tak, tohle jsou jednosměrné silnice, musíte si dát trošku bacha, kudy budete stavět, protože kdybych stavěl z mýho městečka sem, tak bych byl v podstatě v protisměru, takže tam, kam vedou šipky, musíte stavět. Zatím to uděláme takhle. A my to pak spojíme. Tak. Ale oni to jsou... No jo, to je totiž ten zásadní problém, že my navazujeme s obousměrnou silnicí na jednosměrnou silnici. No, to nevadí. Tak, výborně, už jsme se spojili. Už jsme se spojili a už nám to tady hezky roste. Ona ta grafika Cities: Skylines je naprosto úžasná. Oni používají jaký ten tilt shift, který je naprosto krásný. Jak vidíte, ještě ani se tam nikdo nenastěhoval a už si stěžují, že nemají elektřinu. Takže my si tady zavedeme odsud, protože tady zatím nic není. Musíte se vždycky spojit s tím modrým sem. Tak. A ono to za chvilku přestane blikat. Dál už se to samo spojí, samo se sebou. Víc už řešit v podstatě nemusíte. Jediné, co je si třeba hlídat, je zde ukazatel elektřiny. To je dostupná megawatáž a to je v podstatě spotřeba megawatů. Máme 16 megawatů a spotřeba je 1 megawatt. Bohužel oni nemají ukazatel v podstatě nějak rozdělený, takže i když... tady ta elektrárna zásobuje jenom tohle, počítá se to do celku, stejně jako spotřeba. A kdybych chtěl vidět, kolik spotřebovává zdejší oblast a kolik z toho pokryje tahle elektrárna, tak se to v podstatě nedozvím. Nebo respektive vím, kolik zásobuje 8 MW, ale jaká je spotřeba, to netuším. Vždycky si to pletu tím escapem, to měli dát na escape taky. Tak, vyroste nám tady úplně nádherný domečky. Tady teda taková chajtka, ale to je krásný domeček a vyrostly nám tady, jožiš, to je pěkný tohle. Úplně nejúžasnější na Cities: Skylines je, že si ty domečky a všechny ty baráčky a všechno vlastně kolem můžete upravovat v editoru. To znamená, budete chtít tohle z toho upravit, aby tam nebylo pískoviště, aby tam bylo něco jiného, aby tam byla ještě nějaká fontánka. Otevřete si editor a můžete to udělat. Je to nádherný, je to krásný, je to super. Tak, máme tady nějaký obyvatele. Už se sem někdo, pár lidí se sem nastěhoval, dole máme ukazatel 232 lidí. 232 lidí, že by tady žilo 232 lidí, to je nádherný. Tak, budeme potřebovat nějaké obchody, aby taky chudáci jaksi měli z čeho žít, takže měli kde pracovat. Je vysoká poptávka po komerčních zónách, tak si postavíme zde takhle menší komerční zónu, takovou třídu v podstatě. To by mělo jim zatím... docela vyhovět s tou poptávkou po těch komerčních zónách. Elektřina dosáhne tam, nedosáhne, snad nebudu muset tady prodlužovat ty... vypadá to, že se to napojilo skvěle, to je nádherný a už to roste. Tak, trošku to urychlíme a teďka už budeme plánovat trošku kam dál. Podíváme se teda, co máme za cíl. Za cíl máme dosáhnout 340 obyvatel, což je za chvilku. Díky tomu budeme moct upravovat daně, brát si půjčky, zajistit odvoz odpadků, vybudovat nějaké zdravotní centrum a v podstatě takové ty základní budovy, jako je základní škola, klinika zdravotní a skládka. Teď otázka, vzhledem k tomu, že jsme si dali za cíl vytvořit skládku, tak kam ji dáme? Máme tady restauraci Big Bite. A tady vedle hnedka restaurace Big Bite. A tady hnedka restaurace Big Bite. Samý Big Bite. No, ale jo, jak se to točí, to je super. U Salis. To je obchod. Skvělý taky je, že si to můžete přejmenovat. Takže to je naprosto parádní. Tady kdo pak, tady ty autíčka, lidi, můžete si kliknout i na tady na panduláka, jmenuje se Steven Crowley. Je to nevzdělaný dospělý. Bydlí v Hamiltonově rezidenci, je nezaměstnaný a jde do Big Bite restaurace. Všechno. Ještě škoda, mohli tam udělat jednu takovou dobrou vychytávku, která byla v Rollercoaster Tycoonu, kdy tam máte ty myšlenky jednotlivých obyvatel, respektive v Rollercoaster Tycoonu to byli návštěvníci vašeho zábavního parku. Tak, tady se nachází krásný takový údolíčko. To je opravdu malebné, My si vytvoříme, nemůžeme si vytvořit ještě distrikt, já předbíhám, já už jsem to chvilku hrál, takže už předbíhám, protože jsem si chtěl vytvořit tady svůj distrikt, svoji oblast, ale zatím nemůžu. Teď je obrovská poptávka po průmyslu, no, jenže my jsme si přece vzali, že nechceme průmysl, že jo, nebo respektive chceme co nejčistší městečko, no. Bohužel to asi bude problém, protože my ten průmysl zřejmě budeme muset vybudovat. A to mě vůbec netěší. A chtěl jsem se tady podívat ještě na ty zóny. Tady v podstatě něco, kde mi to nebude tolik vadit, že by zde by to bylo fajn, protože by to bylo blízko dálnice a neobtěžovalo by to tak. Dáme to sem. Dobře, dáme to sem. Tady postavíme takovou menší zónu. Zatím, že bychom to postavili. Dáme si klasický 3×3. Ano, si myslím, že se to užije. Časem tedy, ale to budeme muset nějak zbourat nebo přeměnit. Napojíme to na tady zdejší naši silnici. To myslím, že bude ideální. Aspoň se budeme moci dát i skládku. Tak, elektřinu povedeme odsáď, vodu povedeme odsáď. Skvěle, takže si postavíme tady průmyslovou zónu. Hnedka jim tam zavedeme vodu. Můžeme zavést odsaď, to není žádný problém. Tak, celý to pokryjeme, zavedeme jim tam i elektřinu, trošku to urychlíme, ať nečekáme celý den na tohle. Tak, že by se to zrychlilo, tak výborně, sem to myslím, že mohlo dosáhnout. Tak, skvěle. Je to už s elektřinou, vyrostla nám průmyslová oblast. Můžeme se podívat už tady na naše... Nemůžeme, můžeme se podívat jenom naštěstí. Tady dopravu, tady uvidíte pak podstatné informace, co se dopravy týče. Zelenou je znázorněno jsou znázorněno bezproblémová místa a červenou samozřejmě pak místa, kde vznikají největší zácpy, záseky a kde to vázne. Tady máme už, jak jsme viděli, ty oblasti s dobrými větrnými podmínkami a naši obyvatelé komerčních zón jsou velice nadšení, industriálních průmyslových zón taky jim stoupá trochu štěstí, ale obyvatelé obytných zón příliš nadšení nejsou, čím to asi je. Nejvíc naštvaní jsou zde a zde, jenže to bude tím, že tam nikdo nebydlí. A ono jak si to počítá naštvání těch domů, ne těch jednotlivých obyvatel, což je trošku Škoda. No, tak máme 285 lidí, tyhle zóny máme zastavené, ale spíš se čeká, až se tam někdo nastěhuje. To se samozřejmě stane až v případě, že se tady rozrostou ty průmyslové zóny, vy tak vyhovíte tady těm poptávkám a postavíte to, co je třeba. Tak, vidíte, že už se zastaví a dosáhli jsme prvního milníku. Po dosažení 340 obyvatel máme, jak už jsem říkal, daně, půjčky, odpadky, zdravotní péči a vzdělání. Tak, podíváme se, co tady můžeme postavit. Můžeme postavit skládku, kliniku a základní školu. To si ale necháme zřejmě na příští epizodu. Uvidíme, kam si to postavíme, tak aby to bylo samozřejmě nejvýhodnější. A taky bychom se měli zamyslet nad jménem tady našeho, už to je hezký barák, jménem našeho městečka. A taky byste se mohli v komentářích zamyslet nad tím, jakým směrem se ubírat, jestli tady tím zeleným směrem, tím bez plodin, škodlivin a různých podobných věcí, tu má sportáka, anebo jiným směrem. Tak mi dejte vědět v komentářích, co byste rádi v Cities Skylines a v tomhle Let's Play viděli, a já se pokusím to nějak zprostředkovat, nebo přinejmenším aspoň zvážit a pak po důkladné úvaze zamítnout. Tak jo. Já vám pro tentokrát děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Cities Skylines a my se zase uvidíme někdy příště, ať už u této hry nebo u nějaké jiné. Tak čau.